Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pán s vámi. Milí bratři a sestry, motorkáři, kteří máte rádi ty krásné stroje, silné stroje, kteří na nich tak rádi vyrážíte na cesty, všechny vás vítám a jsem rád, že jste v tak obrovském počtu přijeli. Loni to bylo v menším počtu, je vidět, že toto naše žehnání se dostává do povědomí a je to jistě nesmírně krásné. A Bohu díky za to. Přicházíte, abyste vykročili do té sezóny s Božím požehnáním a s Boží ochranou. A to je jistě velice moudré. Každý rozumný člověk ví, že jsou zde nějaké zákony. Fyzikální, lidské, boží, dopravní. A je rozumné všechny tyto zákony ctít a podle nich jednat. A pak je to dobré. Všemohoucí Bože, ty víš, co potřebujeme, navštiv nám se své dobrotě a ukaž nám se milosrdenství. Dej nám příznivé počasí a nauč nás užívat tvých darů tak, abychom byli stále pevněji připoutat. Čest. Za to se mohli zemědělci, aby sklidili úrodu a za to se můžou modlit motorkáři, aby mohli jezdit v příhodném počasí. Děkujeme ti, Bože, a chválíme tě za to, že nás provázíš svou pomocí. Ochraňuj všechny, kdo budou používat těchto dopravních prostředků. Řidičům dej postřeh, rozvahu a ohleduplnost. A ti, kdo cestují, ať bezpečně dosáhnou svého cíle. Ať jsme si na všech cestách vědomi toho, že ty jsi náš konečný cíl, k němuž všechno směřuje. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi.
ať vás Bůh chrání na všech vašich cestách. Amen. Ať naplňuje vaše srdce svou láskou. Amen. Ať vás jednou přivede k věčnému cíli vaší cesty. Amen. Požehnej vás a ochraňuj všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Tak, tak. Kteří jezdíte na těchto krásných strojích, přeji vám, abyste tuto sezónu prožili v radosti, ve zdraví, abyste si užili svých cest a příští rok vás dá-li Pán Bůh zvu zase na takové podobné setkání. Přeji vám šťastnou cestu. Pane Bůh. Děkujeme. Pán Bůh zaplať. Pán Bůh žene. Ještě vám řeknu jednu věc. Bavil jsem se tady s některými, a říkali, že si to přáli k 50 nebo 60. Tak jsem říkal, já budu mít za 2 roky 50, tak si to budu přát. Nějakou takovou mašinu, takže možná za 2 roky budu mezi vámi. Tak. Tak se jdete, spáme. Chodí na Outro, tady si to můžete zkoušet. No i právě, já si to můžu tady vyzkoušet. No to je... Páni, no to by bylo něco. Udělejte místo, dáme pár kolečí. Kurník. To je krásný. No to by šlo? Já si myslím, že to je veliký, ale... Ono to vypadá, ono to je, ale... Je pro nás, co máme kratší. Vy mě všichni fotíte, já teď... Je pro ty, co mají kratší nohy a velké břicho. No vy ho nemáte, to břicho, já jo, ale... Akorát ten břuch mě chybí tady ještě. To doroste, to časem doroste. No, to ještě... Ale to by šlo, že? A to máš tady spolu. Ano, o toho se vždycky já opíráme. No, tak opír. Se mnou tam může jezdit akorát tak celý bát. Ještě! Oh, yeah, that's